A předpokládám, že se k tomu určitě vrátíme, protože to byla velká možnost. Ovšem, teď je Kometa jakási rozhozená. Teď to byl ale tvrdý náraz do Lukáše Singela, který se tam těžce zvedá, uhrazení rozhodčí má ruku nad hlavou, bude si vylučovat za vražení nahrazení nejspíš. A také první přesilová hra tu bude pro brněnskou Kometu, tak se na to podívejte. Dzerinč míří mezi betony, ale ten puk trošku se mu svezl, ale navíc. On tam měl čili jak ty betony, měl je tam. Teď se na to podívejte, náraz, nahrazení hodně nepříjemný, až tam vyletěla hokejka úplně mimo obrazovku, až teď teprve padá, podívejte se.